že bychom sem vzali BMWčko, ale to si nejsem jistý, jestli na to jsem připravený jako. Čus party, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se nebudeme věnovat Land Roveru, ale budeme se věnovat VWčku. Jo. Ukážu vám jednu takovou vychytávku, už jednou jsem to tady měl a furt mi na to chodí jako dotazy. Plus ještě teďko vyšla nová verze, kterou mi vlastně oni zaslali. Takže jsem si říkal, že bychom si o tom mohli něco říct, ukázat si to. A kdo má nějaký novější koncernový auto a teďko nově i bramboráka, BMW samozřejmě, tak může skákat, protože samý heky, samý diagnostiky a takovýhle věci, tak to můžete nosit v kapse a je to takovýhle malý zařízení. Ovládá se to přes telefon, přes iPad, přes co potřebujete, kde máte vlastně jako Bluetooth. A no, hele, takže máme tady paní auto, jo, je to teda špinavý, dolískaný, jezdí s tím, jo, prostě tohle, ale svítí tam servis, protože klasicky jsem to nesmazal, že jo, asi, nebo nevím, jestli je potřeba na tom udělat servis, zatím to jede, jo. Takže já jsem myslel, že bych jí to omyl, ale tím, že venku teďko prší, tak už to jako dělat nebudu, je to zbytečný úplně, akorát to přezuju, protože je to na zimákách a no, takže ať to má ready a pak se to opláchne nějaký den. Nicméně, tohle auto je skvělá ukázka, protože to má tadyhle ten sedmičkový Golf plno výbavy, až jako si myslím jako nadstandardní výbavy na Golfa, jo. Takže by tam mělo jít plno věcí jako nastavit. Já vám to hnedka ukážu. Jde tadyhle o to zařízení OBD-11. Jo, je to takováhle malá krabička. Ovládá se to přes Bluetooth, je tam k tomu aplikace. A ještě jedna věc, jo, s tím. Já jsem teďko, i když už plně už nemám šestku, ale furt jako jsem na Facebooku v těch fórech a občas co tam vidím, že borec normálně, že prostě kóduje, jo, a tohle co, a že US svícení, takovýhle věci, tak to dělá tady přesto a účtuje si za to jako docela nemalý peníze a jenom jsem vám chtěl říct, že můžete si to udělat kdykoliv, vrátit to zpátky a mít to vlastně v kapse a plus k tomu máte diagnostiku, můžete si tam cokoliv udělat, takže než k někomu jezdit a dávat za to peníze, doporučuji třeba si to objednat. Budete tam mít i jako nějaký slevový kódík, snad mi ho vytvoří, doufám teda. Takže slevový kód, když tak vám ho hodím přímo tady pode mě, tady to pojede a i pod video. Takže přijde vám tohle, já si vlezu, nevím jestli do auta, možná tady to uděláme. Takže to máme takhle. Jo, je to normálně i na klíče, takhle. Je to takovýhle malý zařízení, strká se to samozřejmě do OBDčka, který máte v autě, takže si to rovnou ukážem. Je potřeba si registrovat účet, jinak teda tady můžete vidět, že to auto, no, je tady bordel, jo, jezdí s tím holka samozřejmě. Nicméně, pak jí to dám dohromady zase, protože tohle je strašný. No, to auto opravdu má jako nadstandardní výbavu, jako si myslím, jo. Takže skvělý příklad, jak si to ukázat. Takže já to píchnu teda do OBDčka a ukážem si, jak to vypadá v té aplikaci. Jo, Golf 7, tady, takhle se nám to rozsvítí. A my si otevřeme tu aplikaci, já to budu dělat takhle. Jakoby to, doufám, že to bude vidět, tady bodu můžete vidět, jo. Takže takhle, spojíme se. Aktualizace, tak uděláme aktualizaci. A teďko to nově teda jde i na ty BMWčka, takže to si myslím, že je jako fajn věc. Kdyby to šlo i tady na ty obludy,
Nebo třeba na Land Rovery, byl bych rád, protože na Land Rovera bych to bral všema deseti, ale tam můžeme vidět nějakou diskotéku jako takovou. Pěkně to blikalo, takže se to updateuje. Aktualizace zařízení, OK. Takže zapneme si zapalování. Tak, Golf 7 GT Club Sport, to nevím, proč to načetlo Club Sport, když tohle je naftová verze. Ono vám to udělá samozřejmě diagnostiku, najde to nějaký chyby. Tady vím, že na tom autě je chyba s naklápěním jako světel. Prostě to tam prý blbne od začátku, co to auto má, paní. Takže to vím, že tam je, tak to si myslím, že tady hodí chybu. A uvidíme, jestli tam budou nějaké ostatní chyby. Necháme to prolustrovat takhle a pojedeme dál. Takže ať tady není vidět vinko, ale takhle nám to načetlo Golfa. Krásně, jo. Kilometry, všechno takovéhle věci. Teď si teda tady spustíme skenování. Máme podpětí jako baterie, takže to by bylo dobré třeba, když se s tím budete hrát, tak to píchnout na nějakou držovačku. Takže ono to samozřejmě něco málo žere, teď se vypnou světla, aspoň to nežere tolik. Tady to máme vyplý všechno, tady rádio vypnem. To žere co nejmí. Tak máme tady chybičku, dokonce tři, hele. Ještě co jsem neřekl, tak já s tím třeba normálně mažu servis nebo diagnostiku jako takovou používám normálně na mým téčku. Táto to používá na Audině, co má ten si to úplně vychvaluje, že tam je plno věcí na té A8. A prostě se s tím fakt dá jako vymýšlet plno věcí a máte to jako do kapsy, což je jako super. Je tam i normálně jakoby dlouhý kódování, jo, to kdo se v tom vyzná, kdo je fakt jako ostřílený týpek, tak si tam můžete jakoby dát ten long coding, to tam taky jde, tý rozšířený verzi. Funguje to, to si myslím, že bude zajímat taky lidi i na starý jako VVčka, že já mám to Multiáka 2005 a furt jako s tím normálně funguju. Počet chyb, hele, už nám to tady hodilo, takže se můžeme kouknout tady na motoru, to něco hodilo. Řídící jednotka motoru, tady vám to hodí chybový kód, sporadická chyba. Tak to schválně odstraníme, uvidíme. Potom třeba, když to načtu znova, jestli tam něco bude. Jo, tady to, tohle to víme. Protože už jsme tady to foukalo studeně tady z té strany, takže to furt přetrvává, to už jsem tady s tím laboroval, takže ten motůrek, ten je pryč, ten nefunguje úplně, jak by měl, to víme. Odstraníme to všechno, samozřejmě jde to odstranit jako všechno najednou, jo. Jo, a tady je, si myslím, to s těma světlama, jak jsem říkal. No, tak to je ono. Takže pravý světlo. Teď to mluví to auto. No. Takže to si myslím, že tam bude trvat furt. Máte tady adaptaci, normálně ten, kdo se v tom jako vyzná, tak určitě bude vědět jako výstupní testy, jo. Prostě plnohodnotná normální diagnostika za mě jako. Potom tady to si myslím, že je přesně to, kam se dostane plno lidí, proč by to chtělo. A to je jakoby ty jejich aplikace. Máte vlastně tady na profilu, máte kredity, jo, který tady máte. Za ty kredity si můžete tady kupovat různý takovýhle věci, jo, ty, co si odevřete. Já třeba používám na každém autě, že si vypnu zadní stěrač, protože to absolutně nepoužívám a vždycky, jak tam je ten měsíc, tak mě to akorát štve. Plus ještě další věc, třeba ostřikovače světel. Jo. Naprostej nesmysl, akorát to plácá vodu a máte zadělaný auto, takže to automaticky hnedka vypínám, to samý potom pás. Máte to tady napsaný v angličtině, jo. Co to dělá, jestli to je otevřený, není to otevřený. Takže za 10 kreditů si tady můžeme koupit tadyhlenstu jakoby Urban Joke na předních světlech. To teda nevím, jestli tam mám dávat, jo, ale jestli můžete posunout jako speed limit na 300 km v hodině, to asi ani nejede to auto. Pulzující nějaký tlačítko tady, to ani taky nevím, jako můžeme to pak vyzkoušet, asi to blbě teda
natáčí, já jsem si to přizumoval trošku. Takže opravdu tady na to auto, tím jak to má tu výbavu, tak tady toho je plno, jo. Coming home, leaving home, tak dáme na 20%, dáme ti tam, aby... tak dáme 20%. Když to zavře, otevře, tak tam bude coming home, leaving home. A měly by se rozsvítit i US svícení. Tady jsou různý nastavení na lane assist, jo. Opravdu tady to, už se budu opakovat, tady to auto, jak má tady tu plnou výbavu, tak, nebo plnou, tu bohatou výbavu bych nazval, ne plnou, takže vždycky to není o plný výbavě, ale tady to má fakt těch vymožeností plno, tak tady tím pádem je plno jako možností, co si můžete navolit, jo. Tady si můžete nastavit třeba, jak dlouho vám bude jako vyhřívat zadní okno. Vybrat se do volantů, jako co se týká toho lane assistu, takže jo, jak vám to vybruje do toho volantu, když jedete prostě ke krajnici nebo tak, jo, tak to tady předtím vůbec nebylo. Tohle je třeba dobrá věc, když to má dešťák, tak vy si můžete zapnout tady dlensto a když to detekuje déšť, tak se vám, když máte otevřený okna, tak vám to zavře okno, tak dáme jí to tam. Jo, tady takhle si hackujete věci normálně. Tady myslím, že to ten adaptivní tempo má tento dělá po 5 kilometrech nebo po 10. Tady si můžete nastavit, že to bude po 1 kilometr. To si myslím, že kdo jezdí dálky, tak to je taky jako celku fajn věc. Tady jo, třeba co mi přijde fajn, kdo má třeba nějakou ostřejší verzi, tak si tady můžete dát display, jakoby tady lens na ten maxi dot, tak si můžete dát normálně teploty, jo. Mi přijde jako taky velice fajn. Jo, tady to je opravdu na toho golfa šíleně moc. To denní svícení vám pulzuje stejně zároveň s tím, jak jede blinker. Jo. Tak tomu se když tak potom vrátíme, jak to vyzkoušíme. Jako tady to je šíleně moc. Tohle je třeba dobrý na zimu, když si zapnete tady vyhřívání, třeba na pozici 3 nebo 2, tak to nemusíte znova zapínat, ale každý, když dáte žhavení, nastartujete, tak si to bude pamatovat. To si myslím, že je velice fajn jako věc za mě. Needle sweep, klasika, prostě to je otočení vlastně ručiček, jo, že vám objedou vlastně tu kapličku, to asi taky každý zná, to už tam bylo, si pamatuju. Olejovou teplotu, vlastně na maxidotu, mirror dip, tak to je tohleto zrcátko, že se vám sklopí, to většina aut teda, ne všechny, ale většina to má nakodovaný, že když dáte zpátečku, tak se vám sklopí to zrcátko vlastně dolů, na, abyste neodřeli disk. To si myslím, že je taky velice užitečný, to tady u toho už bylo. Tady je skvělá věc, tohle bych doporučil každému si zapnout na těch autech. Tohle je, dej tam running lights, a to spočívá to, proto tady je Scandinavian, jo, protože tohle je vlastně povinný ve všech zemích, vlastně co jsou na severu a logicky ve Skandinávii a svítí vám při denním svícení automatickým, tak vám svítí i zadní světla. To si myslím, že by si měl každý zapnout, protože ono, když jako jedete za autem, potom to, jo, teď se to tady krásně zaplo, takže to si myslím, že je za mě důležitý, jako a rozhodně fajn vychytávečka. Start stop si tady můžete deaktivovat, to si myslím, že teď nevím, jestli to tady je, nebo není, ale myslím si, že to resetování všech tlaků, jo, i když se to dá udělat vlastně tady, ale my tady vyresetujeme servis. Protože to tady pípalo, takže to tady vyresetujeme, protože to je po servisu. Tady máme nastavení převodovky, tak to bude u DSGčka. To tady není, tady máme ještě jednu. Tady taky užitečná věc, i když to jde ochcat, ale máte tady vlastně na
výměnu brzdových destiček vzadu, protože tady máte elektronickou ručku, logicky, jo. To už mají jenom americký verze u sedmiček, že mají klasický rukáv, nemají tadyhle tu elektronickou, já to teda taky nemám rád, ale bohužel už to je u všech aut úplně v dnešní době. Takže tady si můžete navolit, když budete měnit destičky, že vám to rozevře, jo, a vy se na ně krásně dostanete, takže nemusíte to tam odpojovat, jo, a podobně. Jo, tady další věc, můžete si zapnout teda to US svícení v procentech, jo. Tady máme nastaveno, to už tady je, že tady má 40%, necháme jí to tam. Ale pozor, moji mámu třeba zastavili s tím, protože jsem to tam dal, taky řekli, že to tam nesmí mít, samozřejmě je docela vtipný, když tam zastaví mámu jako s tím, tak ta nevěděla, která bije, co jako po ní chtějí, že jí tam svítí oranžově světla. Takže to muselo být docela vtipný. No, takže ta jim řekla, že jezdí jenom do Volkswagenu a že se v tom nikdo jiný nehrabal, protože se na to nespomněla, že jsem to tam dával já, tak to mě docela pobavilo. Takže to je jenom takhle jako na zpestření. Tady to je, hele. Tak schválně, já tam dám třeba, počkat, já si to přečtu ještě jednou. Tak dáme tu pulzující, jo. Dáme V2 aktivovat. Já schválně dám ten, co to dělá. Hele. Tak se jdem kouknout. Teď to bouchne. Aha. Tak to je hustý. Takže to takhle bliká, to s tím jde nastavit normálně. Tak, ono nám to tady pípá, protože samozřejmě máme zapnutý světla, neboli směrovku, a mám zapnutý zapalování. Takže to je hustý jako tohle. Zkusíme i ten blikací schválně. Já můžu vlastně dát výstražný, aby jsme to viděli na obou dvou. Hotovo. Tyva, to je dobrý. Takže vám budou takhle blikat ty. To si myslím, že jako je, to je velice fajn jako. Tak teď nevím. Teď člověče nevím, jestli to tam mám nechat nebo ne. Já si myslím, že je to jako velice fajn. Když tak to změníme zpátky, že jo, to se může to, tak schválně. Tak, takže s takovýhlema věcma si tady můžete normálně hrát. Já jsem to teda vypnul, ale takovýhle věci si můžete jako si nakódovat, takže to jsem vám chtěl říct, protože mi to přijde jako fajn věc mít rozhodně v autě, i kdyby se náhodou něco stalo třeba na cestě nebo tohle, tak je to opravdu malinký, hodíte si to do kaslíku a zmůžete s tím plno věcí. Jako za mě must have, já už to mám opravdu dlouho a tím, že mi na to chodili i dotazy, tak proto to tady říkám a ještě přemýšlím, a to asi nebudu přemýšlet, protože to tady na ten kanál nepatří, že bychom sem vzali BMWčko, ale to si nejsem jistý, jestli na to jsem připravený. Jako. Věděl bych o BMWčku, ale to vám nemůžu udělat. Přece jenom jsme na těch VWčkách tady furt skoro. Jenom se sem namíchal nějaký Brit, no a tohle se má aspoň historii jako s VWčkem, takže tohleto jako za mě je must have, nově i teda na BMWčka, což teda zkoušet tady nebudem, protože si myslím, že by to odlákalo plno lidí od tohoto kanálu. Zvědavý, kolik lidí tady to neunese, co jsem řekl. BMWčkařů samozřejmě. Já vám hodím kód pod tady video. Koho by to zajímalo, můžete se mrknout, pořídit si to, případně i s nějakou slevičkou, snad se mi to povede vyjednat. Skvělá věc za mě. Mě už to zachránilo několikrát. I tím, když vlastně jsem potřeboval něco takhle udělat, zlepšit si to auto, vytunit si to jako v uvozovkách takovýhlema featurema, který dneska už ty auta jsou opravdu prošpekulovaný úplně celý normálně elektronikou, samý všechno má svoji jednotku a s touhle krabičkou se to dá
krásně jako ovládat. Takže to oblbnete, nemusíte dělat vlastně třeba US svícení, který tady vlastně teďko dodělávám na starý auta, na který to nejde, tak nemusíte mít US svícení vlastně takovýhle, jo, který tady dělám. Můžete si ho jednoduše zapnout tadyhle s tou krabičkou normálně. Jo. Takže tohle bylo teda OBD11 a já teda jdu tady paní přezout Golfa a viděli jste, co to všechno dokáže, ještě si to pustíme. Hele, hele, tady třeba vám ukážu ještě ten needle sweep, to už tam má delší dobu. To je tohle z toho. Tak. Jindy byste to museli teda složitě kódovat, nebo někdo by to musel nakódovat přes klasickou diagnostiku, přes nějaký vák a tohle, a tady to máte za nějakých 10 kreditů, který si dokoupíte. Tady máte plnohodnotnou diagnostiku, no když máte potom větší displej, třeba na iPadu, když jsem ho ještě měl, tak to bylo opravdu fajn, jako tam vidět vlastně ty hodnoty a všechno, když třeba za jízdy, když jste něco řešili nebo tohle, tak krásně jste to viděli, můžete si to vzít sebou, máte to v kapse a jo, nepotřebujete k tomu žádnýho kompa a podobné věci. No, takže se mějte hezky a díky, že jste koukali tady na to video a vidíme se zase příště, takže teďko tady za Zbulovičem.